vlak číslo 3830 dopravce České dráhy do stanice Přerov a Vyškov na Moravě s odjezdem 15 hodin 34 minut jede nástupiště číslo 4 na kolej číslo 6. Osobní vlak číslo 3830. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 129 service EX2 operated by České dráhy to Polažské Meziříčí and Puchov departing at 15:52 is delayed by 40 minutes. The delay may change. S odjezdem 15 hodin 56 minut odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 3. Na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The trains are